tomto úkolu budete potřebovat nakombinovat text se vzorcem vytvořeným pomocí funkce. Tomuto kombinování říkáme řetězení. Přejděte do buňky B12. Požadovanou kombinaci začněte vytvářet pomocí funkce max, kterou najdete na kartě domů ve skupině úpravy. Označte skupinu listů se jmény leden až prosinec. K tomu využijte klávesu Shift. Vše, co budete dělat v aktivním listu leden, se tak udělá i v dalších 11 listech skupiny. Označte oblasti odpracovaných hodin. Protože se jedná o buňky dvou nesousedících oblastí, musíte při označování použít klávesu Ctrl. Před vytvořený vzorec vložte požadovaný text v uvozovkách. Nyní je třeba tento text zřetězit se vzorcem. To uděláte pomocí operátoru ampersand. Za vytvořený vzorec vložte opět v uvozovkách další požadovaný text. V tomto případě se jedná o tečku. I zde je potřeba tento text zřetězit se vzorcem pomocí ampersandu. Vzorec potvrďte tlačítkem Zadat.